Vítám vás v mým výukovým skateboardingu a učím vás další tričky, například olí, manuál a tak dále. Takže, teď si vysvětlíme olí. Máte asi takhle máte nohy se šroubama a na zadním tailu. Jo? A pak prostě tak se odrazíte zadní nohou a přední nohu sunete rovně. A tím vycílíte olí. Já vám to převedu. Tak, to bylo olí. A teď vám předvedu další trik, který se jmenuje show it. Tak, takže máte nohy tak akorát takhle mírně, jo? A protočíte si to. To je v pohodě. Tak, a teď vám ukážu manuál, který bude zcela jednoduchý a ukážu vám zadní manuál. Tak, to byl manuál. A teď vám ukážu další trik, který se bude jmenovat, nevím, prostě další manuál. A ukážu vám ho teďka, který vám předvede můj kámoš Emil. Takže, můžeš jet. Dávej. Tak to byl v pohodě manuál. A teď vám předvedu nose manuál. Sice bude krátkej, ale zvládne se úplně na klídek. Tak to byl manuál. Nose manuál. Teď vám ukážu další a další.